Dobrý večer vám všem, kteří jste přišli na další z dílu Operitivu. Je vidět, že téma vyhoření, případné prevence vyhoření docela táhne. Takže s velkým potěšením konstatuji, že vás tu tolik a dokonce už mi přibývají, ještě jsem ani nevyzvala k psaní otázek na lístečky a už tu jednu mám, tak to je taky něco, co se mi za těch 7 let ještě nestalo. Každopádně, v tuhle chvíli ráda přivítám své dnešní hosty. První, kdo přijal naše pozvání, je Simona Zábržová. Dobrý večer. Prosím. Simonu krátce představím těm, kteří neznají. Je to zakladatelka úspěšného startupu Soulmio. V minulosti zastávala vysoké manažerské funkce ve společnostech Suitu, Giftissimo nebo Bushman. Proč už je nezastává, o tom také určitě bude řeč. Díky, že jste přišla. No a taky jsem velmi ráda, že přijal pozvání profesor lékařské psychologie Radek Ptáček. Dobrý den. K němu by se toho jistě dalo také říci hodně, jistě ho znáte z mnoha rozhovorů, které poskytuje médiím a my nejsme výjimkou, jsem takovém, řekněme, klinči, jestli se mi podaří položit alespoň jednu otázku, kterou jste ještě nedostal. Radku, mohu-li Radku a Simono takto vás titulovat pro dnešní večer, bude to skvělé. Za podporu akce děkujeme České spořitelně. Tak. Já teď zacituji pár vět, které jste možná slyšeli vy všichni, a možná ne jednou ve svém životě. Úspěch si musím zasloužit. Kdo nepracuje tvrdě, jen těžko prorazí. Práce nepočká. Je toho určitě daleko víc, co jste slyšeli a s čím by se možná dalo polemizovat. Je tahle kultura v nás, Radku, v té naší společnosti postavená právě na takovýchto motech, tedy toho, co vlastně může lehce sklouznout k workoholismu? Tak naše společnost se bez pochyby posunula k výkonové společnosti, takže pro mnohé z nás je zcela jistě na výkon to základní zaklínadlo. A myslím si, že tak i jak já 20 let pozoruji na své klienty, na své poradenské nebo klientské praxi, tak pro mnoho z nás je ten život o tom, až něco vydělám, nebo až dosáhnu určitého titulu, vzdělání, až něco vydělám, až se vdám, až budu mít děti, tak to bude jako všechno lepší, ale ono bohužel pro řadu z nás to až nepřijde, nebo respektive se stane takovým zaklínadlem. Nebo takže se někdo nevdá, nemá děti a co pak? Nebo se vdá a zjistí, děti, že a pak čeká na to, až se rozvedu. Takže ano, tak to někdy je a není to úplně dobře. Kdy jsme nebyli výkonová společnost? Tak já si myslím, že ještě v té éře před revolucí, kterou i já jsem zažil, tak tam určitě ten důraz na ten výkon nebyl tak výrazný, minimálně tak, jak já si pamatuji. Možná to souviselo i s tou dobou, to, že jsme měli jednu kancelář, ve které v lepším případě stál telefon na stole, který byl připojený drátem, takže jsme si ho nemohli odnést domů. A za prací jsme zavřeli dveře, jeli jsme na chalupu. Myslím si, že to bylo prostě jiné. Vy jste, Simona, to jsem naznačila, pracovala pro velké společnosti, nadnárodní společnosti. Byl tam ten tlak na výkon silný? Cítila jste to? Určitě. Bylo to v rámci celé té firmy, bylo to hodně poznat. A to bylo vlastně jeden i z důvodů potom, proč jsem založila Soulmio, protože už jsem vlastně 6-7 let zpátky hledala nějaký takový program, který bude vlastně vůbec tohleto řešit z pohledu work-life balance pro zaměstnance. A nemohla jsem tenkrát nic najít, tak jsem si řekla tu osudnou větu, že si to budu muset sama vymyslet. A vy jste to hledala, protože jste to potřebovala? Prosím. Zaměstnance i pro sebe. Tak, protože, a netajíte se tím, jste za svou kariéru dvakrát vyhořela. Prošla jste tím procesem, kterého se tak mnoho lidí obává, o kterém se tak často mluví dvakrát. Je v tom, kolik toho je způsobené právě očekáváním, že budete silná, že všechno vydržíte, že práci se daří nebo má obětovat vše? Já si myslím, že téměř jako 100%, protože takovej ten management toho očekávání, jedna z věcí, která mě vlastně po tom dvojnásobným vyhoření dneska drží jako v nadhledu, jo, zmanagovat si to, co ostatní čekají, co já čekám, co čeká firma, co čeká moje rodina, co čekají přátelé a vlastně si v tom udržet tu vlastní hodnotu sám sebe a takovej ten vlastní jako jakoby
sebevědomí a sebehodnotu v tomhletom mít vůči očekávání právě té společnosti, která právě tenhle ten tlak vytváří. Zeptám se ještě na tu osobní linku. To znamená, že vy jste vlastně sebehodnotila podle toho, jak se vám dařilo v práci? Neměla určitě, jste žádné jiné měřítko, jak sebehodnotit? Myslím si, že my jsme takhle k tomu jako vlastně byli vychováni od jak živa. Doufám, že mě pan Ptáček potom doplní o nějaký jako třeba jiný vhled. Ale my jsme vlastně od jak živa vychováni už odmala, aby jsme se na sebe dívali z pohledu jako ostatních. Jo? To znamená, na základní škole to začíná nějakým hodnocením, jo? Nějaký takový známky a tak dál. Potom to je prostě přejde do dospělosti, kdy jsou nějaký různý žebříčky, jo? Kdo je nebyl ve 30 po 30, tak je mrtvý. Jo? Takže jako tyhle ty všechny věci tam několikrát jsou. Už, několikrát. Takže tyhle ty všechny věci tam vlastně hrajou roli v tomhletom a potom vlastně ta sebehodnota jako taková, která si myslím, že se hodně opírá o to, jak člověk jakoby má vztah sám se sebou, tak potom může jakoby vlastně haprovat na úkor nějakých jako toho, co já mám na vizitce, toho, co já jsem vlastně v médiích. A strašně často to dneska vidím ještě jako pořád i u takových těch jako top manažerů, že vlastně oni, když odchází po 20 letech z nějaký velký firmy, kde mají něco na vizitce, tak oni najednou jako neví, kdo jsou, když z té firmy odejdou. Jo, a tam potom vznikají právě ty úzkosti, deprese a tyhle ty různý stavy. Toho, tý ztráty vlastně sama sebe. Je to tak, Radku, že jsme zvyklí svoji identitu nebo svoji hodnotu odvozovat od toho, jak nás hodnotí okolí, že málo umíme pracovat s tím, jak hodnotíme sami sebe? A já se domnívám, že se to asi mění. A možná ta generace, která byla někdy do přelomu století, byla hodně na statut orientovaná. Byli jsme orientovaní na to, aby jsme dosáhli určitého vzdělání nebo pozice, aby jsme dosáhli určitého majetku. A ten život pro nás byl více o tom, přesně jak nás vidí to okolí, než jak vnímáme sami sebe. A já se domnívám, že ta generace, která je narozena po roce 2000, a nebudu to kategorizovat do toho, jak se ta generace jmenuje, tak se mění, protože já v té psychologii a ve vzdělávání působím přes 20 let a vidím to, že ti studenti v současné době a pak třeba i ti, a já vidím hodně mladé lékaře, protože pracuji na lékařské fakultě, a tak celá řada mých starších kolegů říká, no když my jsme byli mladí, tak se z kliniky neodcházelo dřív než v 7, nebo nikdo neodcházel dřív než pan přednosta, který odcházel třeba v 9, a teď ty mladí přijdou v 8 a chtějí odcházet na konci pracovní doby ve 4, jako co to je, oni vůbec jako nejsou srdcaři, ale já to vidím, že ty mladí lidi chtějí nejenom pracovat, ale chtějí si ten život i taky užít. A myslím si, že to je dobře. Simono, vidíte to tak, že ta devadesátková generace měla ten výkon, zatímco, a já vím, že tady Radek nechtěl kategorizovat, ale řekněme, ta generace Z, že když se říká, že jsou křehcí, že nic nevydrží, tak opak je pravdou, že vydržet nemají? Já si myslím, to, co tady říká pan profesor, mám úplně podobný názor, že ta doba se výrazně změnila. Já to pozoruju i na sobě. Když jsem vlastně poprvé vyhořela, to je dneska nějakých 8 let zpátky. A tenkrát ten přístup byl hlavně to nikomu neříkej. Jo, to byla taková ta první reakce okolí. Kdo vám to poradil? Rodiče, známí, jo, seš jako velmi známá, seš v médiích, musíš jako mlčet, to se prostě jako nesluší a tak dál. A vlastně ty média vytvářely ještě větší tlak na ty informace, které vlastně nepřicházely, protože já jsem v té době nevěděla, co s tím mám dělat. A dneska už vlastně ten pohled na to vyhoření se dramaticky změnil. Samozřejmě to mu pomohly nějaké události v rámci posledních 3 let. Ale to, co tady říká pan profesor, tak určitě souhlasím s tím, že ta mladší generace k tomu má jiný přístup a opravdu život není jenom o práci a tohle to se mění a ne všem samozřejmě se to líbí. Jo. 50-letým šéfům se dneska nelíbí quiet quitting a podobný prostě lazy jobs a podobný jako věci, který sem z Ameriky přichází, ale zase na druhou stranu ono na tom jako taky něco je, ale samozřejmě je to potřeba správně uchopit, jo, aby to nebylo takový to, tak teď si dají na nohy nahoru a chci za to 60 000 a myslím si, že to bude super. Je to tak, Simono, že i s firmami, se kterými spolupracujete, a já předpokládám, že ty, které se na vás obrací s tím něco dělat chtějí, vlastně nevědí, jak pomáhat, potřebují se to učit, nebo? Myslím si, že výrazně se situace změnila za poslední 2 roky. Já když jsem začínala před asi zhruba 4 rokama, tak ta situace opravdu byla tragická ve smyslu jako edukace. Vůbec na tohleto téma, vůbec na nějaký přehlcení, vyhoření a podobný nějaký, vůbec se tenkrát neřešil veřejně třeba bossing a tyhle ty věci se odkrývají až vlastně poslední 2 roky. Takže vnímám, že se to hodně otevřelo. To, co před 4 rokama bylo, ježíš, co to tady ta Simona vymýšlí, tak teďka na to chodí samotný poptávky, takže to je určitě super, že si to lidi uvědomují. Nemyslím si, že dostatečně
ještě edukovaná společnost v tom, co je vlastně klinická psychoterapie, co je coaching, co je psychiatrie, jo? Že v tom pořád máme jako mezery, že prostě pořád je tady nějaký jako tabuizování trošku toho tématu ve smyslu, jako když máš psychologa, tak seš blázen, jo? Tak to tady ještě jakoby občas těch firmách vnímám, zvlášť těch devadesátkových, takových těch, jako, který jsou ty dlouhodobí, třeba, já nevím, oborově automotiv a tyhle ty prostě typy firm, tak tam to ještě frčí, naopak startupy ty jsou velmi daleko. Jo, takový to, když mají pobočky v zahraničí, tak už tohleto téma vnímají třeba posledních 5 let velmi intenzivně. Když se, Radku, podívám do zahraničí, tak třeba v Japonsku už mají dokonce takové vlastní slovo, nebo je speciální slovo pro sebevraždu z přepracování, karoši, nebo to může být smrt z přepracování, nemusí to být jenom sebevražda. Jsou to u velmi mladých lidí třeba infarkty nebo mozkové příhody. Řekl byste, že jsme společností, která spíš jde tím směrem, kterým se ubírá Japonsko, i když se o tom více bavíme, i když třeba jsou lidé, kteří už nechtějí pracovat, tak jako pracovala generace jejich rodičů, a nebo že taháme včas za tu záchranou brzdu a startupy nebo firmy, jako je Soulmio, a jejich přibývající klientela dávají jistou naději. Tak já si myslím, že Česká republika a Češi obecně mají k Japoncům teda opravdu hodně daleko. Takže toho bych se rozhodně nebál, že by Češi zmírali z přepracování. To se prostě v životě nestane. A já si myslím, že český národ je velmi svérázný a vždycky najdeme nějaké švejkovské cesty, jak prostě z toho přepracování nezemřít, utéct. Já myslím, že v České republice je daleko větší problém obecně jako péče o duševní zdraví, o duševní styl, než to, že bychom vyloženě jako národ masivně trpěli tím, že prostě jsme přepracovaní. A já si myslím, že hezky to ilustruje ta nastupující generace, která prostě nechce jenom pracovat a která se stará o volný čas, stará se o sebe. Pozoruju to na tom, že je obrovský posun u studentů a u studentek, že vidět, že sportujou, že se zajímají o zdravou stravu a že třeba jako až tak neumějí, jako by uměli ty předchozí generace, že mi to prostě nevadí. Takže já si myslím, že česká společnost, tedy zvláště ta mladší nadstavba, jde tím správným směrem a možná i my v těch starších generacích se můžeme od nich inspirovat. Jaký způsob života vede k vyhoření spolehlivě? Co nedělat? Tak já bych tady jenom rád definoval ten pojem vyhoření, ano. Protože ten pojem vyhoření vyloženě jako nadužíváme a tady jako často slýchávám, já jsem vyhořelej v pondělí a ve středu už ne a pak jsem vyhořelej pátek jednou, naopak jednou, už jsem zase jeden týden, pak už nejsem. Pořádku. Takže ten pojem se nadužívá, nicméně je to psychologický syndrom, který definujeme jako reakci na dlouhodobou zátěž, převážně pracovního charakteru. Ten syndrom je charakteristický několika dimenzemi, a to je především únava, to je nějaká emocionální rozladěnost a nižší kognitivní výkon. Taky to může být charakteristické některými dalšími psychologickými charakteristikami, jako například zvýšený cynismus. Někteří považují ten zvýšený cynismus v pracovním kontextu za známku vyhoření. Takže syndrom vyhoření není běžná únava, je to vlastně z toho klinického hlediska nějaký preklinický syndrom, kdy už jste dlouhodobě nadměrně unavení a to tělo není schopné regenerovat. To znamená, můžeme si to představit jako prázdnou baterku, kdy například když jste jenom unavení, tak v pátek padnete, užijete si hezký víkend a v pondělí nebo v pondělí se možná i trošku těšíte do práce a když se netěšíte, cítíte se odpačeti. Ale ten syndrom vyhoření je, kdy už vás ta únava zžírá, máte hezký víkend, jedete na dovolenou, po dovolení jste ještě víc unavený a tohle je syndrom vyhoření. Ten syndrom vyhoření, jak říkám, je takzvaně presymptomatický stav, to znamená, není to ještě onemocnění. A syndrom vyhoření bychom ani jako onemocnění klasifikovat neměli, protože je to vlastně chronická únava. Jestliže klasifikujeme chronickou únavu jako nemoc, tak pak téměř nikdo z nás nebude chodit do práce. A to, že to je presymptomatický stav, tak je to vlastně zdvižený prst, takový varovný signál, který říká, hele, starej se o mě. Když se o mě nebudeš starat, tak se propadneš do už nějaké skutečně nemoci. Tak a teď k té mé otázce, co dělat, abychom se do toho stavu spolehlivě dostali? A
To je to velmi jednoduchý. A co dělat, abychom se do něj nedostali? To, co dělat, pracujte od nevidím do nevidím, ideálně práce, která vám nedává smysl. A nestarejte se o sebe a nestarejte se o vaše vztahy. Takže přijdete domů, zapnete si počítač, někde tam sedí váš partner, partnerka a říkáte, ne, hele, já to musím dodělat, teď ještě tenhle rok bude jako hodně pracovat a pak jako cítíte nějakou únavu, tak do sebe kopnete panáka, to samozřejmě zaručeně pomůže, pak nemůžete spát, tak řeknete svýmu známému nebo doktorovi, hele, moc nemůžu spát, on vám předepíše nějaký léky na spaní a už to takhle hezky jede. Jak to bylo u vás, Simono? Tady teď zažila krásnou sebereflexi, takže... Taky jste pila a už nepijete. Já si myslím, že alkohol je především jako relaxant, takhle jako vnímaný. Rychlý jo, relaxant. Takový ty rychlý relaxant, takový ty povrchní, prostě to, co potřebuji ze sebe vyplavit, tak to doslova vyplavím, to, jaký to má dopad, tak to nám tady bylo vysvětleno. Takže určitě s tím souvisel velmi alkohol, káva, že jo, protože člověk prostě, když je unavený, tak začne to ty kávy pít víc. A co se mi potom začalo dít, že já jsem to začala zintenzivňovat a pak jsem začala omdlívat z těch stavů jako vyčerpání. A kombinace toho, že hodně kávy a rychlý relaxant a pak jste začala omdlívat. Pak to odstřihnete a zjistíte, že jste na tom ještě hůř, protože vlastně to jde úplně do prčic, proměnutím ta energie, jo? Protože vy vlastně nemáte už ani energii, nemáte ten relaxant, to je jedna věc, a ještě nemáte tu energii toho kofeinu. Takže vlastně já jsem to všechno jako vysadila, protože jsem si myslela, že jsem překofeinovaná a přepitá, že to jako vyzkouším takhle fungovat a ten stav se výrazně zhoršil. Jo? Hmm. To už fakt šlo potom do nějakých halucinací, panických ataků a podobně. Takže tam to potom začalo být opravdu jako vážný. Hmm. No a to popisujete to svoje první vyhoření. To bylo ono to poprvé? Bylo velice podobné, akorát poprvé to, jak už tady taky dneska zaznělo, bylo spíš jako psychického charakteru a podruhé fyzického. To znamená, že se to začne projevat na fyzickém těle dlouhodobě, různý záněty a podobně. A vy jste to zvládla sama, musela jste vyhledat lékaře, skončila jste v nemocnici. Jak jste se s toho dostala? Já jsem teda nastoupila na intenzivní psychoterapie. Já jsem nebrala antidepresiva ani nic podobného, protože jsem k tomu měla v té době nějaký takový jednak egoistický odpor, že já přece nebudu brát antidepresiva, že přece řídím firmu a přece to zvládnu. Takže to možná taky ten stereotyp? První ten ego přístup a pak takový ten přístup, jakoby tý sebereflexe potom byl tak v rámci těch terapií jdu s tím jako něco dělat, jdu to změnit, což teda musím někam zaklepat, že myslím, že se podařilo, ale neznamená to, že bych se o sebe dneska nemusela vůbec starat. Myslím si, že se starat musím v podstatě každý den. Takže si myslíte, že kdybyste to nehlídala, že by se to mohlo lehce zopakovat znovu? Myslím si, že některé věci po psychické stránce byly výrazně jako přehodnoceny. Jo, že člověk si v podstatě uzdraví vztah sám k sobě a přestane si míň dělat z toho, co si ostatní myslí, v jakém žebříčku zrovna je, jaký investoři po něm zrovna něco chtějí. To si myslím, že už jako mám teď jsem nechtěla říct žádný sprostý slovo, ale jo, že začne být takový jakoby víc v pohodě a potom vlastně po té fyzické stránce tam je to v podstatě denní práce. To znamená, je to ta kontrola toho spánku, kontrola toho, kolik pracuju. Já řídím bláznivý startup, takže rosteme hodně, takže tam je to, samozřejmě mám k tomu velice blízko, ale v momentě, kdy si člověk dá nějakých, dneska mám zhruba 100 asi pravidel, který se snažím dodržovat, tak... 100 pravidel? No, docela jsem si udělala takový interní pravidla, který vlastně vychází z té psychoterapie jako takový, tak si myslím, že se s tím dá fungovat, neříkám, že to umím na 100%. To si myslím, že pořád jsme v té výkonnostní době, kde ten tlak jako je, ale už se tak vlastně neprojevuje do té mý jako práce jako takové. Je, Radku, tohle něco, co se opakuje v těch případech, řekněme, klinických nebo lidí, kteří už museli vyhledat lékařskou pomoc, protože jejich životní styl už jim nenechal prostor jít dál tak, jak šli. Tedy, že se musí učit vlastně znovu organizovat den, dávat si pravidla a dávat si na sebe pozor? Tak samozřejmě opakuje se to u lidí, kteří jsou nepoučitelní především. Takže já se setkávám s případy, kdy to vyhoření je třeba tak silné a tak intenzivní, že toho člověka skutečně vede k velké životní změně a zažil jsem nemálo případů, kde ten pád na dno vedl k tomu, že ten člověk začal úplně nový život, který si pak jako vyloženě užíval. Třeba jednou za 2 roky, 3 roky se objevil a říkal, jo, tak mě to nakoplo jako paráda. Ale pak mám lidi, kteří dopadnou úplně stejně, ale kteří k tomu sklouznou úplně zpátky a je to v podstatě trošku něco jako alkoholik. Prostě když k tomu alkoholu čuchnete znova, tak tam spadnete úplně stejným způsobem. A u závislost. Těch vrcholíků, přesně, je to závislost na práci a ten závislostní mechanismus je velmi podobný.
A jestliže ten mozek z něho dostával nějakou odměnu, pak třeba se dostane do nějaký pohodový fáze, ale pak to neukontroluje, tak tam sklouzne zase úplně stejně a není schopen si z toho pomoci. Takže buď musí okolí, nebo on sám dopadnout na ústa, aby zase začal se sebou něco dělat. Nicméně je problém v tom, že ten organismus nemá nevyčerpatelné síly, takže já to zvládnu jednou, pak do toho spadnu po druhý, no a po třetí se mi rozjede nějaká hezká nemoc, ať už to je mrtvice, infarkt, ale může to být i nějaké jiné onemocnění. A těch případů, kde ten člověk si říká, sakra, já jsem dostal tolik varování, přesto jsem je neslyšel, bylo nemálo. Simona tady hezky popsala, že se nechtěla spoléhat na medikaci, na antidepresiva. Je to něco, bez čeho se zkrátka lidé občas neobejdou, že to je něco, co bychom neměli odmítat, zvlášť v některých případech, protože nic jiného, žádná jiná pomoc nezabere? Ano. Ano. Otázka medikace je strašně složitá. Antidepresiva jsou považovány vlastně za nejúspěšnější skupinu léků v psychiatrii, možná i za jednu nejúspěšnější skupinu v medicíně. Nicméně ten pohled se v současné době mění. Takže já bych řekl za prvé, ano, jsou stavy ve chvíli, nebo jsou stavy, kdybychom neměli medikaci odmítat. Ta medikace nám může poměrně zásadním způsobem pomoci. Nicméně ta současná psychiatrie má takovou jednu chybu a to je v tom, že dovede tu medikaci poměrně efektivně nasadit, ale velmi obtížně ji dovede vysazovat a úplně jako neví přesně, kdy ji vysazovat. A v současné době máme spoustu studií, které ukazují, že v případě mírných depresí nebo počátku nějakých obtíží z oblasti depresivního úzkostného spektra je celá řada intervencí do životního stylu, které mohou mít stejný účinek jako antidepresiva. A například půl hodiny procházka denně svižné chůze na slunečním svitu. Tohle, jestliže budete dělat minimálně po dobu 3 týdnů, tak to bude mít stejný účinek jako antidepresiva. Nebo mírné fyzické cvičení. Nebo například omega-3 mastné kyseliny. Nebo naučit se, jak zastavovat automatické negativní myšlenky. Spousta věcí může mít stejný účinek jako ta antidepresiva, nebo ty antidepresiva, nicméně antidepresiva jsou samozřejmě jednodušší. A když přijde do vaší praxe člověk, který je jako skleslý a vy mu řeknete, hele, je to bezvadný, ráno prostě staň v 6 a choď rychle na sluníčku. A on to bude stejný účinek, když ti nasadíme antidepresiva a zabere to přibližně po stejné době. A on řekne, tak mi radši jdete ty antidepresiva. A takže je to prostě složitý. A těm obtížným psychologickým nebo psychickým stavům se musíme učit předcházet, lze jim předcházet, učíme se to, je to efektivní a je to daleko lepší, než si pak nasadit antidepresiva a říkat si, no když já je vysadím, tak se zase do toho propadnu. A jak poznat ten moment, kdy ještě stačí nasadit prevenci, kdy se o nás to vyhoření pokouší? Poznáme ten moment, kdy ještě to zvládneme sami, nebo ne? Můžeme se na to spoléhat? Poznáme to a můžeme se na to spoléhat, protože si musíme uvědomit, že nejlepším psychologem pro nás jsme my sami. Nikdo vás nezná líp než vy sami. A velmi často hledáme nějaké jako externí validátory, někoho, kdo by nám řekl, hele, je to ještě jako dobrý. A často do mé praxe přichází lidi a vysypou na mě příběh, jako, který je úplně strašný. A říkají, tak co, je už to jako nějaká nemoc, nebo to není nemoc. A říkám, no je to hlavně strašný průšvih, a to kam jste se dostali. A ono je to velmi podobné, jako když jsme zamilovaní. Prostě jako cítíte, že jste zamilovaný, stejně cítíte, že jste prostě totálně v háji. A můžeme si říci, že to je charakteristické tím, že vaše tělo nedovede regenerovat. Takže jak jsme si řekli, po víkendu se necítíte odpočatí, že se špatně vyspíte, že se neprobudíte opět odpočatí. Tím znakem je chronická únava. Tím druhým krokem je, že přestáváte mít radost aktivit, které vám jinak dělaly radost. To je takzvaná anhedonie. To znamená, ztrácíte zájmy, ztrácíte přátele, ten život už nemá takový smysl, jako byl. Prostě cítíte obecně úbytek vaší energie. A protože to není stav
patologický, protože to je jenom, že jsem tak nějak unavený. A on je vlastně každý unavený. Pak možná jdete za praktikem a řeknete mu, víte, pane doktore, já jsem nějaký unavený. A ten doktor řekne, no, já taky, to je dobrý, co tam máte dál. A přitom únava je tím nejzásadnějším varovným signálem. Je to úplně stejné jako žízeň. A v tu chvíli je potřeba něco dělat. A protože tyhle symptomy nebolej, má je každej, tak jim prostě nevěnujeme pozornost. A to je ta největší chyba. Podle studií průměrný zaměstnanec nebo zaměstnankyně zažijí vyhoření do věku 32 let. Mě to vedlo k otázce, jestli je to proto, že jsou to lidé, kteří ještě neumějí hospodařit vlastními silami, jsou snáze ovládatelní nebo spoléhají nebo závisí na hodnocení okolí, že těm starším, kteří už mají jistou pozici, se to tolik stávat nemusí? Nebo je to spíš lichá moje představa? Ne, je to určitě pravda. Ukazuje se, že paradoxně syndrom vyhoření se vyskytuje u mladších lidí. A ono to souvisí i s tím, jaký je charakter práce těch mladých lidí, kdy syndrom vyhoření vlastně mimo jiné vzniká z nadměrné pracovní zátěže, tedy odpovědnosti. A tady si musíme uvědomit, že na mladé lidi se klade velká pracovní zátěž, ale i z omezené autonomie. To znamená, ti mladí lidé mají velkou práci, velkou odpovědnost, ale vlastně malé možnosti, co s tím dělat. V tomto smyslu třeba velkou intenzitu syndromu vyhoření vykazuje střední management, nikoliv nižší a vyšší. Ten střední management je mezi těmi dvěmi mlýnskými koly. A já zase můžu dát příklad toho mladého lékaře nebo mladé lékařky, kdy mladý lékař má poměrně velkou odpovědnost po určité době, ale může nebo má velmi limitovanou možnost, co může samostatně dělat. A to vlastně vede k obrovskému vyhoření. Máte velkou zodpovědnost, ale vlastně s tím nemůžete pořádně nic dělat. A to je ta základní příčina. Není to odolnost nebo něco takového. A určitě tam také hraje roli velké nadšení, kdy velké nadšení z práce je poměrně výrazným prediktorem vyhoření. To znamená, tam můžeme testovat a jsou na to výzkumy v České republice. Čím více se těšíte do té práce, jak to prostě uděláte díru do světa, budete léčit lidi a učit děti a teď do té školy přijdete nebo do té nemocnice a teď je to prostě všechno špatně, nic nefunguje, tak se samozřejmě z toho totálně vyhořelí. Když to ty starý už nějaký ty kompetence mají, něco můžou tu špatnou práci převést na vás, na mladší a je jim prostě daleko líp, takže ti starší nejsou tak vyhořelí, ale jsou o to více depresivní. Takže klientů máte pořád. Ale si můžete vybrat, co je lepší, ano, určitě. Ano. Je to i praxe Soulmia, tedy že nejvíc pracujete s tím středním managementem, nebo tam napíráte nejvíc sílí nebo úsilí o Myslím změnu si, ano, lepšímu? Střední vyšší management a ne vždycky se to ani v boardu zvládá dobře. Proč se na vás vlastně čím dál víc firem obrací? Protože mají takovou starost o své zaměstnance, nebo protože je to moderní? Takhle, ono jako spokojený zaměstnanec, co si budeme povídat, je to nejcennější, protože v momentě, kdy ten člověk v práci je spokojený, tak podává výkon, který vlastně ta firma z toho žije, že ten výkon ten zaměstnanec má. V momentě, kdy ten člověk začne řešit další nějaké věci, vlastně mentálně v té práci třeba není, jo, protože tam přijde, fyzicky tam sedí, ale mentálně řeší úplně něco jiného, tak vlastně klesá produktivita. A v tom momentě, kdy klesá produktivita, se dodávají pozdě úkoly, neplní se termíny, nefungují deadliny, otravuje to celý tým, někdy to vytváří až jakoby toxický prostředí a to už je v té firmě potom poznat. A co vy vlastně nabízíte v rámci toho balíčku? A není to jenom Česko, jsou to i různé jiné státy. My máme vlastně, ten program se skládá z dvou hlavních takových jako noh. Ta první je online psychologická poradna, to znamená psychoterapie v rámci vlastně firmy, kterou zaměstnanci můžou využívat. My ten balíček máme na rok, to znamená, že ten zaměstnavatel dá tenhle ten benefit zaměstnanci na rok a on pak využívá vlastně online psychologickou poradnu. A ta druhá část, ta je právě ta preventivní, kde se snažíme takovým edukativně zábavným obsahem prostě říkat těm lidem ty věci z praxe, jak s nima vlastně fungovat, jo. Jak formou článků, tak formou videí, tak různý live streamy, podpůrné skupiny a tak dále. Takže vlastně každý ten člověk by se měl umět vybrat, jakým způsobem chce ten obsah konzumovat, protože to se mezigeneračně mění. Jo? Něco jiného jsou dneska mladí lidi, kteří jsou spíš na krátké videa a někdo si třeba přečte radši článek, někdo se připojí tamhle do podpůrné skupiny a podobně. Takže vlastně proto ten program je komplexní, aby vlastně pokryl co nejvíc těch zaměstnaneckých potřeb v tomhle tématu a věnuje se právě hodně těm psychologickým tématům ve firmě. To znamená bossing, právě
tyhle ty konflikty v týmech, velmi častý téma, vyhoření, přehlcení, to je takový jedno stop, pak jsou tam samozřejmě deprese, úzkosti, jo, z toho, že nestíhám a tak dál. Takže tak. Covidová doba hodně zpropagovala takzvaný home office a balanc mezi prací v práci, tedy tou prezenční činností, anebo home officem, tedy tím, co uděláme doma, odvedeme do firmy takto na dálku, tak ten se pořád hledá. Radku, řekl byste, že právě ta možnost pracovat z části ve svém vlastním prostředí může do jisté míry eliminovat některé ty nástrahy, které workaholismus s sebou nese? Ne. Ne. Vy mě těšíte dneska. Ne, já se domnívám, že nebo respektive základem duševního zdraví je to, co tady kolegyně nazvala jako work-life balance. To znamená jasné oddělení pracovní činnosti a volného času. A tomu prostě home office, který jakkoliv zní dobře a hezky a možná je nám někdy příjemný, tomu prostě nenasvědčuje. Náš mozek zcela jasně potřebuje vědět, teď pracuju a teď odpočívám. A potřebuje to vědět z hlediska našeho vnitřního nastavení, ale i z hlediska nějakých vnějších stimulů. Takže pro mě ideální případ pro naše duševní zdraví je, když ráno si vyřídíme věci doma, odejdeme do práce, tam pracujeme po jasně stanovenou dobu v pracovním prostředí, z té práce odejdeme, zavřeme notebook, telefon a vrátíme se domů, třeba v 5 nebo v 6, ale náš mozek ví, tady seš doma, tady se odpočívá, tady seš se svýma rodinnýma příslušníkama, lidma, který máš rád, tohle je za mě ideální. Samozřejmě někdy je to výhodné, třeba pro rodiče, kteří jsou doma s dětmi a za určitých okolností i pro kohokoliv jiného, třeba jeden den strávit doma a mít tam nějaký čas jako kolem, ale ty výzkumy, které máme ze světa, jakože jste určitě četli, že v některých zemích se snaží prosadit ten 4-denní pracovní týden, nicméně v některých zemích ho využívá poměrně malé procento lidí, protože prostě chtějí odejít do práce, taky nás to nějakým způsobem jako nabíjí, takže za mě home office není úplně ideální, když to zkrátím. Tak ať skončíme depresivně, na co se teď těšíte? Co je v nejbližší době takový váš motor, který vám nedá vyhořet? Já se teda upřímně těším, že teď budou 4 dny volna. Takže já jdu do Krkonoš. No jo, vlastně. No. To je moje krátkodobá vize momentálně. Skvěle. A Radek Ptáček? Já se těším, že zítra ráno vstanu, budu dělat spoustu úžasných věcí. Tak, až je to všechno zvládnete, držím palce. Díky. Simona Záberžová, Radek Ptáček, díky, že jste přišli, že jste si udělali čas.